Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu realitní poradny, dnes hodně netradičně. Máme Vánoce a proto mi dovolte vám popřát veselé Vánoce, šťastný nový rok 2020. A protože jsou i důležitější věci, než je práce, tak dneska nebudeme mít žádné téma, je to čistě tohleto přání. Mějte se krásně a ať je rok 2020 ten nejlepší rok, jaký jste kdy měli. Budu se na vás těšit opět v roce 2020. Mějte se hezky, naschanou.